Honzo, máš za sebou krásnou modř, já tady mám krásnou zeleň. Ty to máš exteriér a interiér, takže myslím, že je úplný ideál pro dnešní rozhovor. Doufejme, ano. Doufejme, protože téma je to, řekl bych, širokospektrální, něco, co se týká mnoha lidí, nejenom v naší zemi, ale všude na světě. Takže my vás tady všechny vítáme a zdravíme a děkujeme, že jste tady dneska s námi. Jak jistě už vidíte, tak hostem je Jan Budař, člověk, s kterým jsme už natáčeli před nějakým časem. Pokud jste nikdy neslyšeli, nevíte a tak dále, tak já vám jenom připomenu. Český herec, režisér, hudebník a scénárista, především známý díky rolím ve filmech jako Nuda v Brně, Vratné lahve, Horem pádem či Václav. Čtyřikrát oceněný Českým lvem. Honzo, to asi sedí, viď? Jsi laskavý, děkuju. Myslím, že to sedí. Jo. Zdravím tvoje diváky a vůbec ale diváky, kteří se dívají. Já jsem moc rád, že jsi udělal čas, protože téma, které teďka neseš, je poměrně neobvyklé pro možná lidi, co tě znají právě z tvojí tvorby. A dalo by se říct, že je i poměrně osobité nebo osobní, že se týká tebe jako člověka. Já nebudu chodit po horké kaše, diváci, my se tady pustíme i dokonce jednu část krátkého filmu, který Jan Budař vytvářel společně s Petrem Horkým, když jak odkazy máte dole i veškeré informace o tomto krátkém filmu, jmenuje se Vítěz a dotýká se tématu otec a syn. Možná pro někoho z nás období, které může být traumatické, pro jiné, třeba období, které je nádherné, dětství, kdy vzpomínáme na své tatínky a máme z toho radost. Nicméně faktem bývá to, že právě vztah syna s otcem a otec se synem je něco, co definuje mnohdy náš život, osud, naše rozhodnutí, to, co potom děláme a neděláme dál do budoucna. Proto my budeme s Honzou moc rádi, když nasdílíte tento rozhovor, když dáte sdílení, protože možná kolem vás jsou teďka, i když třeba následují dámy, tak věřím tomu, že kolem sebe máte třeba právě dědečky, tatínky, možná také se to týká vás, vaší rodiny, třeba máte v rodině teďka syna a díváte se na ten svět a říkáte si, co se děje, že to moc nerozumíte, tak možná stojí za to právě podělit se o to s vaším partnerem nebo manželem. Takže děkujeme za každé sdílení, děkujeme za všechny komentáře. Můžete v průběhu tohoto rozhovoru, tak jak se Honzi budu ptát, velmi jemně a laskavě, protože Honza není terapeut, ani já nejsem terapeut, tak se budeme ptát spíše z toho osobního hlediska, tak budu rád, když se třeba podělíte o svůj příběh. Pokud vás to pouští, pokud to cítíte a chcete se podělit a třeba napsat vaši zkušenost, budeme za to opravdu velmi rádi. Třeba inspirujete nebo zase někoho dalšího vtáhnete do toho, že v tom není sám. A děkuju také za odběr. Odkazy najdete dole na právě zmíněné dílo od Honzy a od Petra Horkého a od dalších lidí, kteří se zapojili do projektu, tak je tam najdete odkazy, pokud vás tyto rozhovory baví a chcete podpořit, takže mrkněte. A Honzo, než se do toho pustíme, do toho samotného zmíněného krátkého videa, co jsem tady připravil, jak se máš? Mě zajímá jako první. A druhá věc, ty jako tvůrce, bylo to pro tebe něco úplně nového, jít takhle do tohoto druhu tvorby? Jak se v tom ty cítíš zpětně, než si pustíme teda zmíněný trailer nebo ukázku? Děkuju ti. Já se mám teďka dobře, jenom teďka jsem takový natrní trochu, aby nám to technicky všechno fungovalo tím, že já jsem tam a ty jsi tam, teda já jsem tady a ty jsi tam, tak snad to bude v pořádku. Jinak, co se týká toho filmu, to byl určitě takový krok pro mě do úplně nového území, protože jsem napsal scénář na základě nějakých svých autobiografických zážitků a pak jsme ho s Petrem Horkým ten film dávali celý dohromady. Rozhodli jsme se vyzkoušet si spolupráci jako dva režiséři, takže to se nám podařilo. A je to tak osobní téma v tom filmu, že já vlastně nemám úplně objektivní odstup od něj, ale až teprve teď, když nějací první diváci zatím v soukromých online projekcích ho vydávají a dávají nám zpětné vazby, tak teprve zjišťuju, jak funguje, jak působí na diváky. A zatím z toho mám teda obrovskou radost, že to, co jsem si přál, aby ten film sděloval a sdílel, takže se to daří skoro ze 100% těch diváků, z toho mám obrovskou radost. Takže a myslím, že to bude dál pokračovat, že pořád ještě
budu teprve sbírat to, jak to vidí někdo jiný, jak vlastně někdo jiný vidí nějaké moje nitro, které se v tom filmu objevuje. Tak to je nesmírně dobrodružná, zajímavá cesta, kterou jsem takhle hluboko v nějakém filmovém tvaru určitě ještě nešel. Já se přiznám, že jsem to viděl a mě samotného se to také dotklo, protože samozřejmě téma otec a syn je něco, co jsem i já si prožíval a vidím se v mnoha obrazech, ale o tom si ještě popovídáme. Pojďme se podívat teďka na úvodní část toho samotného krátkého filmu, diváci, tak si můžete teďka uvelebit a společně s námi se podívat do světa krátkého filmu Vítěz. Teď už ilustrátor vlastně. Mé knížky jsou bestsellery. Minimálně dvě teda. Ano, já vás dobře znám. Kromě výborné kávy, tu pro vás mám tři nápoje z dávných legend. Jako kravské, kozí a lidské. Tedy. Pokud pijete kávu s mlékem. Bylo mi tak 8 let. Táta mě učil šachy. Měl nejdřív jenom pěšáky, později si přidával další figurky. Vždycky, když jsem porazil. No a pak jsme už měli oba celou armádu. Táta frajer, třicátník, v nejlepší formě. A já ho porazil. 8 mi bylo. Šachmat. No, vlastně jsem ho neporazil. Vlastně jsem nikdy nevyhrál. Když byl jasný, že dám mat, že já dám dalším tahem mat, tak můj táta hovno! Smetl všechny figurky. Tak jo, co vy na to, diváci, napište své pocity. Tohle je opravdu jenom vstupních nějakých, jsou to 2 minuty zhruba toho vstupu. Myslím si, že ve mnohých z vás to už může vyvolávat zvědavost, jak to pokračuje dál. Mě samotného to vtáhlo, když mě to Honza poslal. Honzo, mám na tebe první otázku. S jakým záměrem vy jste s Petrem do té tvorby šli? Co bylo ten váš původní úplně prazákladní záměr? A měnil se třeba v průběhu tvorby? Ten záměr úplně na začátku byl, že jsme si skutečně řekli, že bychom rádi spolu zkusili točit něco jako dva režiséři, což je poměrně nestandardní, moc často se to nedělá. A my jsme si to přáli vyzkoušet z důvodu mého vlastně prvního filmu Princ Mamánek, kde já jsem reálně zvažoval, že bych tam měl takzvaného pomocného režiséra, to znamená vlastně někoho, kdo je tam v tom týmu na režisérský stoličce spolu s tím režisérem. Je to něco, co bylo pro mě úplně nový tehdy a vůbec jsem si neměl představit, jak to celý zvládnu a jak to bude probíhat, natáčet svůj první film a ještě hrát před kamerou. Takže jsme si řekli, že vyzkoušíme takovouhle spolupráci a i když potom nakonec nedopadlo to, že by Petr u filmu Prince Mamánek byl v téhle roli, tak jsme, věřím tomu, že oba rádi za tu zkušenost, kterou jsme nabili. Takže to byl prvotní záměr. Něco si
společně natočit a tím zjistit, jak to funguje, jak se to děje, jak to probíhá. A protože jsme neměli žádnou látku, tak jsme se bavili o tom, co by jsme mohli točit. A já jsem, myslím, že to řekl David Lynch nebo někdo stejně šikovný filmař, kdo řekl, teď bych to možná poplet, ale to je vlastně jedno, kdo to řekl, nebo není, ale nepamatuju si to, že nejlepší je čerpat ze sebe, nejlepší je čerpat z toho, co člověk odžil, prožil, a je velmi dobrý, když ta filmová látka je hodně osobní. Tak z toho jsem se držel a během jedné noci vlastně vznikla první verze scénáře krátkého filmu, tady tohodle, kdy já jsem zpracoval tu vzpomínku, kterou jsem měl se svým tátou, když jsem s ním hrál šachy a byl mi 8 let, kterou vlastně diváci už mohli vidět v těch prvních dvou minutách. A takhle to vlastně začalo. Takhle to začalo a s tímhle záměrem jsme do toho potom šli. Petrovi se to líbilo, to, co četl, a já jsem někde důvěřoval tomu, že byť je to takhle velmi osobní, takže to bude bavit a zajímat i jiné diváky, než jenom mě, kdo to prožil a kdo to zažil zevnitř. Což se naštěstí nějak potvrzuje. Doufám, že se to bude potvrzovat nadále. Tam hraješ, ono, celý ten příběh je protkaný osobou nebo tvým příběhem člověka, který prožil nějaký vztah s tatínkem a odkrývá ten příběh a dívá se na něj z pohledu terapeuta. Bylo pro tebe hraní sebe v uvozovkách určitou formou terapie a myslíš si, že ten film má nějaký terapeutický ambice, že se může stát opravdu pro mnoho vztahu otce se synem a syna s otcem jako prostředek terapie? Nebyl to můj záměr, když jsem to psal, a zároveň s takovým určitým překvapením, ale i potěšením zjišťuju, že určitou sílu tohohle druhu ten film má, tím, že zpracovává něco, co nějaký muž, tuto chvíli já, nějak prožil, a byť je to zpracováno s nadsázkou, s filmařskou licencí, a je to vlastně, já tomu říkám, taková snově surrealistická poetika, by se dalo říct, a Honza Rubeš, distributor, tomu dal moc hezký přídomek psychologicko-autobiografický film, to se mi moc líbilo, že to je takový jakoby žánr, že by se to takhle dalo charakterizovat, tak asi to tak může být. A je pravda, že tím, že divák projde se mnou a dotkne se témat, který jsem sice odžil já, ale jak se ukazuje a zdá se to být pravdou, tak nesmírný množství mužů něco podobného jinak v jiných formách s otci zažíval. A protože otec je rodič, tak i ženy, které jsou rodičkama, jsou matkama dětí, anebo mají svoje otce a matky, tak vlastně i to téma rodič potomek je tam univerzální a není úplně tak důležitý, že to je muž a muž, ale myslím si, že v tom i mnoho žen může najít svoje témata, které je někde bolí nebo trápí, a tím, že ten film na závěr, což můžeme prozradit, má katarzi a má vysvobození z toho, co se tam děje za peripetie, by se dalo říct, což pro mě je důležitý u každého filmu, na který se buď koukám, nebo ho sám vytvářím, tak si myslím, že díky té katarzi člověk dojde k nějakému svýmu vlastnímu, nějaký svojí vlastní úlevě. A to se ukazuje, že se daří, že na diváky to takhle působí, z čehož mám samozřejmě velkou radost. A zároveň se stává, nebo zjišťuju díky zpětným vazbám, které se ke mně dostávají po zhlédnutí toho filmu, jak to vlastně působí, co v tom každý ten divák vidí ze svého života, ze svých témat, protože každý jsme individuální a máme svůj jedinečný příběh za sebou, a i když je tam spousta styčných bodů, může být v našich příbězích, tak přece jenom ho zažíváme jako jedinečnou cestu našeho života, o které se domníváme, že nikdo jiný ji nemá. A je zajímavý vidět naopak, kolik společných rysů se může objevit, a pak taky je zajímavý vidět,
jak někdo si vůbec neumí představit třeba situaci, kterou jsem zažíval se svým tátou já, když jsem byl malej, protože má dětství úplně odlišný a jeho dětství bylo plný lásky ze strany otce. Tak to jsou takový zajímavý pro mě zjišťování o tom, jaké příběhy žijeme a co se v nich všechno děje. Teďka nás možná právě sledují dospělí mužové nebo muži, kteří si prošli podobnou zkušeností se svým vlastním tatínkem. Ty jsi tam zmínil, že to přináší třeba nějakou určitou úlevu, když se tím člověk projde a začne si to vědomě zpracovávat. Nicméně cítíš tam třeba ještě další atributy, protože samotný minifilm nebo krátký film, promiň, a prostě úplně se snaží ukázat tu sílu toho, když to trauma my zahojíme, když se začneme chovat jinak. Jaký to má podle tebe zpětně, když se podíváš, další ozdravné účinky? Třeba proč je pro nás tak důležitý léčit ten vztah s otcem? Proč je to pro nás tak důležitý, kromě té úlevy? Co nám to třeba ještě může přinést? Protože třeba někteří chlapi, co teďka sledují, si říkají, ježišmajera, no tak fotr mě nějak vychoval, no tak nebo dokonalej, měl svoje chyby. Rozumíš mi, kam tím mířím trochu? Jo, myslím, že jo. No, já to zažívám tak, že to nemám teda ze svojí hlavy, ale moudří lidé, kteří rozumí psyché, od kterých se já učím, tak říkají, že vztah k otci je vlastně vztah k životu. A to, jaký vztah se svým otcem mám a jak ho vnitřně zažívám, se přímo odráží do mého vztahu k životu jako takovému. Jak se cítím v životě, jak se cítím se životem, který žiju. A zase naopak vztah k matce se říká, že je vztah, nebo že tam se definuje bezpečí, jak se cítím, jaké bezpečí zažívám v životě. A zase se to zrcadlí ve vztahu k matce. To, jak se cítím v bezpečí s matkou, tak se cítím bezpečně v životě. No a to jsou podle mě úplně základní atributy šťastného života, by se dalo říct. Takže chtě nechtě tam kopat musíme každý, kdo něco takového v sobě máme a kdo jsme něčím takovým prošli. A ať už jsme nebo nejsme rodičem, tak jsme byli vždycky dětmi. A vykopat to, pojmenovat si to, douzdravit to sám v sobě, to znamená douzdravit si ten vztah k životu především, skrze svého otce, nebo k bezpečí skrze svou matku, je vlastně to nejlepší, co může člověk pro sebe dělat. Takže takhle se na to dívám a sám sobě, a věřím tomu, že i nějakým dalším divákům, věřím tomu, že jsme tímhle filmem dali, nebo dáváme možnost se na to takhle dívat, nebo takhle podívat. Uvidět to, jak může vypadat to, když je to v pořádku, když je tam přijetí, když je tam láska. Namísto nepřijetí, odmítnutí, zesměšnění, zostuzení a tak dále. My se podíváme, díky moc za tvoje odpovědi a otevřenost, Honzo. Děkuji i vám, diváci, za vaše komentáře, když s námi třeba sdílíte, jak to máte vy, jak se to prožívali, jaké máte zkušenosti a zážitky. Tak děkuji moc za tu vzájemnou debatu, která je laskavá. Já opravdu neznáme příběhy lidí, kteří jsou za monitorem, tak místo souzení si dovolme třeba více vnímat a zalévat to tím soucitem. Já tady pustím ještě jednu ukázku z filmu, a pak nás čeká ještě jedna poslední, Honzo. A pojďme se na to podívat společně s vámi, diváci. A já se kolikrát vůbec nedokážu rozhodnout, jak si mám naplnit den. Mám kreslit, nebo psát, nebo cvičit, nebo vařit, nebo si zpívat, nebo si hrát s vláčkama. Nejde mi najít žádnou radost a nejde mi ani nedělat nic. A tak sedím a kritizuju se, že nedělám nic, že mi utíká život. Doslova se jebu. Nejhorší je to ráno a večer. Nejde tomu utíct. Tak tohle je jedna z těch částí, která mě osobně pobavila, a na druhou stranu ta část je poměrně, dalo by se říct, hrubá až depresivní. On to myslíš, že právě ten nesrovnaný vztah s tatínkem
když se nevydám na tu cestu obnovy toho vztahu s tatínkem, ať už vnitřně, anebo už v tom hmotném světě, že toto prožívá v tuto chvíli většina mužů v České republice nebo ve světě a máš s tím tu zkušenost, když si třeba povídáš s těmi lidmi, kteří už třeba film viděli, že opravdu třeba zažívají ten stav, který si popsal v tomto krátkém videu, že neví, co by, kdyby nenaplňuje támhleto, tohleto. Jakou s tím máš zkušenost? No, je to téma, který si asi vybral, myslím, velmi dobře, právě z toho filmu, který tam taky je, který se taky ke mně dostává po zhlédnutí v rámci těch zpětných vazeb od diváků, že s tím rezonují, že to znají, že a dokonce bez ohledu na věk. Muž, který je vlastně už asi v důchodovém věku v tuto chvíli a dosáhl obrovského úspěchu v životě a má vlastně všechno, co si kdy vysnil, tak má podobný pocit a že to s věkem nemizí. Takže myslím si, že to může znát nejenom velký množství mužů, ale i žen, že to je něco, co nějak všichni celý život budeme hledat a zkoumat, nakolik ten náš život dává smysl, nakolik jsem tam, kde mám být a chci být a nakolik to, co dělám, mě naplňuje tím, co jsem si představoval, že v životě budu zažívat a bude mě čím šťastný. To jsou asi každodenní pro, řekl bych, nás všechny otázky, které jsou naprosto zásadní. Shodou okolností, pokud byste slyšeli nějaké zvuky, tak tady paní v albánském hotelu čistí takový kanálek na vodu, a protože jsou to poctivý holky, kterým je kolem 50, tak se do té práce pustili, ale věřím tomu, že až to dometou, tak si třeba podobné otázky taky budou klást. Tak víš, jak, jestli můžeš, když nám je ukáž. Ale my se vzdalujou postupně. Tak to se vzdalujou, jo. To tam znělo, jak kdyby hnětali chleba nebo něco, že tam nebo že jo, oni koště tam metou vodu, protože tady pršelo hodně z takového kanálu pryč. Aha, tak dostali úkol. Dostali úkol. A co týká ještě vztahu, ty jsi tam popisoval v té scénce, já tady vypnu jenom tvůj zvuk, než to oni dometou, v té... No, abych... Tam mi ukážeš. Aby diváci měli i vizuální kontakt. No, no. Promiň, že jsem tě přerušil. No, úplně v pohodě. Promiň za přerušení, ale já mám rád, když se popisuje, že to pak i vidím, jak jsem to chtěl. Hele, ono to docela i možná nahrává, protože nám tam vstoupily tedy dámy v tuhletu chvíli. Toho v samotného krátkého filmu je zjevný, v jedné části o tom mluvíš třeba o vztahu s babičkou, já to tady ještě pustím. A i když je to zaměřeno teda na ten vztah otce ze syna, myslíš si, že ta ženská rodová linie nějakým způsobem ovlivňuje i ten vztah otce a syna? A pokud ano, tak jak, ať už se bavíme o matkách nebo o manželkách, jak tam podle tebe vztah rodovost? Tuhle tu pasáž s babičkou bych s dovolením ještě nechal tajemstvím, aby jsme neprozradili všechno v tom filmu. Ale určitě můžeš pustit jeden nebo druhý trailer, když budeš štít. Tak ženy ve vztahu samozřejmě na 50% ovlivňují všechno, co se v tom vztahu děje. Takže a to platí do všech rodových linií nás všech. Takže to, jaký postoj měla moje máma ke svému partnerovi, tehdejšímu mému otci, a k jeho šikaně, například mě, tak přímo ovlivnilo to, jak já jsem se cítil. To, nakolik se postarala o bezpečí, o můj pocit bezpečí v té rodině, který si bohužel já nevytvořil v tom prostředí, v kterým jsem vyrůstal, tak na tom přímou zodpovědnost chtě nechtě nese matka, protože ona je bezpečím nebo zosobněným bezpečím pro své potomky a vytváří jim ho. Stará se o něj. Tak a to platí i do dalších a dalších pokolení našich linií a s tím vším nějak každý zápasíme, zápolíme, vyrovnáváme se s tím, hledáme cesty, jak se z toho traumatu dostat, vyvázat, vypohybovat, vychodit v horách, vyplavat v moři. Každý děláme, co nejlíp umíme, protože jsou to chvíle, a myslím, že každý zná nějak, který dokážou ovlivnit ten život do velkých bolestí a smutků a trápení a strachu a panik a podobně.
Díky za tvoji otevřenost. Já teda s dovolením pustím úplně jinou část a se vím, kterou by si tam nepřál. Takže tady pustím úplně poslední jednu kratičkou část, která navazuje na hněv v našich srdcích. Takže pojďte se na to podívat společně s námi, diváci, a pouštím ji teď. Moje bába vzdala život, proto si pořád na všechno a na všechny stěžovala. Můj otec, její synek, to taky vzdal, furt jen kritizoval a ponižoval a nikdy nic nedodělal. A já taky pořád něco vzdávám. Já už nechci. Já už nechci. Já chci žít. Já nevím, jak na vás, diváci, ale na mě ta scéna působí velmi silně a je zajímavý, jak se vám podařilo, za mě teda, můj pocit, s Petrem opravdu dosáhnout jako toho silového pole, jo, na základě opravdu velmi krátké scény. Takže pěkný kus práce. A díky. Napište schválně, diváci, jak to vnímáte vy, tenhle tu krátkou pasáž. Ono totiž každá pasáž by se dala opravdu rozebrat a má vždycky nějaký obraz. Já to vnímám jako kapitoly knihy. A co se tě chci zeptat, Honzo, teda vy nám napište, jak to cítíte vy a vnímáte, téma hněv. Hněv ve vztahu k vašemu tatínkovi, nebo může být třeba k vašim rodičům, nemusí to být úplně tatínek, třeba maminka. Jestli tam něco takového zažíváte, zpětně, když se podíváte do vzpomínek. A já se chci, Honzo, zeptat, tahle ta scéna, možná mě opravíš, na mě působí jako takový uvolnění hněvu, snaha najít to uvolnění a vypustit tu agresivitu. Je to podle tebe jedna z těch terapeutických cest a je to podle tebe důležitý? Přitom, když se třeba teďka nám je 40-50 let, koukáme se skrze naše vysílání zpětně do vzpomínek na svého tatínka, možná někdo na maminku dokonce. Ta agresivita, nebo jestli ty sám si prožil nějakou fázi agresivity, kdy jsi cítil obrovský hněv ke svému tatínkovi a zda třeba z toho pohledu terapeutického, já vím, že neseš terapeut, ale zda to uvolnění té energie ti přineslo úlevu, anebo to bylo pro tebe horší, jak bys to ty zhodnotil zpět? Jo, já jsem prošel poměrně dlouhou fázi uvolňování agrese ve svém životě všemi různými způsoby, od křiku přes pohyb, přes sport, který mi zůstal naštěstí, jsem za to rád. Zna pohybem se uvolňuje energie i agrese. A bylo to pro mě určitě v podstatě asi i nutný v mém životě, protože ve chvíli, kdy člověk vyroste v prostředí, kdy jeho vlastní otec ho skoro neustále kritizuje, šikanuje, ponižuje a ten syn pro svého otce v podstatě v ničem není dost, tak se to nějak tě nechtě otiskne do toho člověka, to znamená do mě, ale věřím tomu, že nás je víc takových. A když k tomu ještě jeho partnerka, moje máma, nedoošetří ty pocity tak, abych se cítil vlastně v pořádku, když to řeknu jednoduše, tak to vytvoří, potlačí obrovské množství agrese na tu agresi zvenku, kterou účinně projevoval otec, vybíjel si nějak svůj vlastní hněv nebo trauma, tak já jsem to vlastně chtě nechtě jako skonzumoval v tom prostředí. A toto se musí pak dostat ven, uvolnit, no, aby člověk už nezažíval v myšlenkách, ve slovech, v představách to trýznivý, bolavý, ty trýznivý, bolavý pocity, ale aby znova se cítil vlastně spokojený sám se sebou a šťastný v životě. Takže to byly v podstatě roky, kdy jsem takhle s tím nějak pracoval, několik let určitě. A
nějak s tím pracuju doteď. Když se na to podíváš, na tu cestu, kterou jsi ušel, co ty považuješ dneska za úspěch na té vnitřní úrovni? Na té vnitřní úrovni. Když se třeba podíváš na Honzu 10 let zpátky a teďka se podíváš na sebe, tak víš, že jsi ušel nějaký kus cesty, navíc se otevřel i to téma velmi silně společně s Petrem, českému publiku i slovenskému publiku. Máš tam ty nějaké takové drobné porovnání, třeba sám sebe 10 let a teď? Vidíš tam třeba něco už jako světelko, nějakou větší pohodu, nebo naopak cítíš, že tím, jak se do toho člověk opře, do toho tématu, že se otevře mnoho dalších témat? Překvapilo ti něco na tom? Ono se to otvírá samozřejmě, když člověk začne takhle kutat v sobě a začne se pídit po té pravdivosti a po tom autentickým, co v něm samotným je, někde potlačený nějak, tak se zdá v určitý fázi, že to nemá dno. A tohle pocit dobře znám a někde se opírám o to, že zaprvé všechno má dno a všechno má konec a všechno má cyklus a všechno někam dojde a pak se něco nového začíná. Takže není možný, aby to v jeho samotným nitru bylo jinak. Takže určitě před 10 lety můj pocit sám ze sebe i z toho, jak jsem se cítil ve společnosti a ve své práci a sám v sobě, byl úplně jiný. Je pravda, že mnoho mých kompenzačních technik, které jsem pro svět používal, který jsem si nutně musel vyvinout, abych se vůbec byl schopný v tom životě pohybovat, by se dalo říct, vzhledem k tomu prostředí, z kterého jsem vyšel, tak mi to velmi usnadňovalo. A paradoxně ta práce na sobě potom spočívá v tom, že člověk tyhle ty filtry a kompenzační techniky a různé pomůcky, které si pracně vybudoval za ty roky, musí znova strhávat. A oni potom, jak je začne člověk strhávat, tak je to taková lavina, že už potom ani je už strhávat nechce, ale oni se vypadají a on se boří hloub a hloub a poznává se dál a dál. A v těch chvílích je velmi těžký někdy jako zažít a být si jistý tím, že to je pozitivní a že to dává smysl a že to je vlastně dobrá cesta. Jsou to kolikrát velmi trýznivé chvíle, a myslím si, že každý, kdo se svým traumatem jakkoliv pracoval nebo pracuje, tak tomu rozumí. Určitě tomu rozumí lidi, kteří se tím zabývají, jako jsou terapeuti a psychologové, psychiatři asi, tak ti to dobře znají. No a my všichni, co to poznáváme po cestě, tak pro mě to určitě bylo a je pořád velká cesta do neznáma a zároveň nesmírný obohacování sebe sama v tom, jak se cítím v životě, jednoduše řečeno. Díky moc za tvoji otevřenost. My si pustíme teaser samotného, teda krátkého filmu, teďka k závěru a pak Honzovi položím pár otázek a nechám to na vás, diváci, aby vy sami jste třeba napsali, co cítíte, co prožíváte, anebo případně vyhledali právě v odkazech dole možnost se sejít přímo s tvůrci tohoto krátkého filmu. A to se už dozvíte právě díky popisku, když se kouknete, tam najdete odkazy. No a teaser, tak já ho tady pustím, on je takový velmi zajímavý, až takový trajerovský, jo? Takový jako vlastně nic neříkající, ale zároveň otevírající velký téma a otazníky, tak pojďme se na to podívat společně. A já se kolikrát vůbec nedokážu rozhodnout, jak si mám naplnit. Hmm.
hezký. Otázka, Honzo, na tebe. Samotný závěr toho krátkého filmu nám jako divákům nabízí určitou formu nebo určitou cestu, jak můžeme ty naše vztahy s tatínky, ale potažmo všechny vztahy, léčit. Myslíš si, že tento návod je univerzální, že je použitelný pro každého z nás a že se dá použít opravdu v jakékoliv situaci? Nebudeme prozrazovat, jaký ten způsob je, to je asi na diváci, pak objevili. Ale spíš mě zajímá, jak to vnímáš ty jako z pohledu toho člověka, co to prožil. No, já to vnímám poměrně jednoduše. Já si myslím, že to se říká ve všech pohádkách světa od počátku věků lidstva, že tím, co všechno uzdravuje, je láska. A to platí určitě i o tomhle tom filmu, nebo i o mém příběhu. A věřím tomu, že i o příběh o našich životech, že v našich životech to platí takhle. Tak a teď nemyslím lásku takovou romantickou, ale i to je láska, ale myslím tím prostě lásku, kterou umíme dávat jako lidi, kteří jsou právě v bezpečí, cítí se být v bezpečí a jsou se svým životem v souladu. No, to jsou ty cesty, za kterýma jdeme a kterou popisuje nějak i tenhle ten náš krátký film. Když se dneska řekne, nebo když ty sám si řekneš táta, co prožíváš po dokončení takového projektu? Já to mám v tuto chvíli ještě velmi složitý s mým tátou, protože já jsem od něho dostal informaci před 7 lety, že mám ještě nevlastního bratra, kterýho jsem v životě neviděl, a on mi to tajemství svěřil tehdy a svěřil mi, ač to nikomu neříkám. Já jsem to rok držel to tajemství, ale pak jsem se vůbec necítil dobře v tom, že bych to měl do konce svého života tajit před celým světem, takže jsem to přestal tajit. Nicméně můj táta to znova popřel, že to vůbec je pravda. Tím pádem to znova už po druhý v životě v podstatě zavřel do sebe, čímž si myslím si hodně ublížil nějak vnitřně i zdravotně trochu. A možná nejenom trochu. A od té doby spolu nekomunikujeme vůbec. Takže pro mě to je velmi citlivý. A takže taková je moje situace. A já v tuto chvíli nevím vůbec, jestli se ještě někdy uvidíme. No, v životě v podstatě. Tak to mám teď já. Díky za tvoji otevřenost. Za to téma se samozřejmě vyvíjí, tak jako u každého z nás, a asi stojí za to ti popřát hodně štěstí na té cestě a určitě si myslím, že budeme rádi sledovat třeba další tvoje projekty, další filmy, další tvorbu, protože teďka si otevřel opravdu velké téma. Milí diváci, pokud vás to zajímá, krátký film Vítěz, mrkněte dole do odkazu, můžete se přímo zajít podívat, setkat se samotnými tvůrci. Já určitě to doporučuji, dalo by se o tom povídat velice dlouze tady, já si myslím, že toto jako vstupní rozhovor na toto téma stačí a vy se můžete dál pídit po tomto tématu. A napište nám třeba právě, jaká vzpomínka na vašeho tatínka, pokud jste tady teďka muži, tak která třeba formovala vaše dospívání, která se propsala do vašeho života. A jestli třeba to byla vzpomínka, která vám byla na obtíž nebo naopak vám v něčem pomáhala. Napište nám své názory. Pokud jste tady třeba právě s příběhem nějakého traumatu, což je téma, které je velmi citlivé, každý to máme jinak, v tuhle tu chvíli někdo už je o tom připravený mluvit, někdo ještě nikoliv, tak je to v pořádku. Pokud chcete, tak můžete napsat třeba, jaké trauma z vašeho dětství nebo z vašeho života se vám podařilo vyléčit a zahojit tak, že dneska už cítíte ten klid a radost a štěstí a můžete bez nějakých programů žít život v té vnitřní svobodě. Já vám za to moc děkuju, diváci, děkuju za vaši podporu, za vaši přízeň. Jak jsem říkal, odkazy jsou dole, pod tímto videem mrkněte.
Děkujeme vám za každé sdílení dál. Děkujeme vám za to, že se dělíte o tato témata s dalšími lidmi kolem sebe. Děkujeme vám za odběr, pokud se tady prvně. A Honzo, tobě patří veliké díky nejenom za tento krátký film, ale za tvoji celkovou tvorbu a za to, že ses takhle podělil. Já se přiznám, že jsem na to koukal dvakrát, třikrát. Jsem se pak ještě dopodíval na různé ty části, kdy jsem to stříhal. A bylo pro mě až k neuvěření, do jaké blízkosti si pustil veřejnost a že jsi to udělal a že se stal takto zranitelným, což je pro mě opravdu úctihodná záležitost v dnešní době, protože v té společnosti, v které žijeme, se možná snažíme příliš tvářit jako siláci a jako všechno dokonalý. A ty jsi na plnou pusu řekl spoustu věcí, které se bojíme mnohdy říci i svým blízkým. A ty jsi to řekl takhle do toho krátkého filmu. Takže za to ti patří velké díky. Já ti dám ještě prostor k závěru. Pokud máš pocit, že ještě něco je tady dobré říci divákům, kteří nás sledují třeba o tom tématu, na co jsi přišel, budu moc rád. A jinak děkuji ještě jednou za tvůj čas. Předávám ti slovo. Děkuju, Tomáš, děkuju. Já budu samozřejmě moc rád, když by se vám chtělo, vám divákům, nás přijít se na nás podívat s Petrem Horkým. My budeme mít v tuto chvíli pět projekcí s následnou besedou v květnu, takže v první půlce května. Ty odkazy najdete pod videem nebo nad videem. A třeba ještě budou nějaký přibývat, ozývají se nám různě, buď skin, nebo i nějaké školy občas. Rádi bychom s tímhle tématem a s tímhle krátkým filmem vyrazili taky do věznic, tak pokud třeba nás někdo vidí, kdo zná někoho z nějaké věznice, kdo by měl zájem tenhle program tam zařadit, tak si myslím, že by to dávalo velký smysl. A tak budu rád, když se třeba osobně potkáme, no, takhle. A můžeme o tom dál povídat, od toho ty večery budou vlastně. Já sám se těším, jsem zvědavý. A myslím si, že jak budu v České republice, že se sám půjdu podívat, a zajímá mě to. A vám, diváci, přejeme všechno dobré. Bděme, probouzejme se, užívejme si život a dívejme se do témat, která nás možná bolí v tuhletu chvíli, protože to, co tam najdeme, může být i zásadním milníkem pro to žít život, který opravdu chceme žít. Ale to už bych tady filozofoval a možná předbíhal. Honzo, tobě všechno dobrý. Ještě jednou děkuji za tvůj čas, že jsme se takhle mohli spojit a Albánie, Indonésie, vidí, že to nakonec fungovalo hezky. Tak to jsem rád. Fajn. Nikdy to není dokonalý úplně, protože vidí, že nám tam pak přišly krásné dámy uklízet s krásnou energií a duší na dlani. A nakonec, vidíš to, jsme tady vysílali, takže stejně nám tam vstoupil nějaký prvek. Ale věřím tomu, že diváci jste si to užili, ten zvuk je dobrý a hlavně, že jste slyšeli to, co on zachtěl říct, což si myslím, že je taková nejdůležitější. Dejte nám vědět, jak se vám tento rozhovor líbil, pokud byste si přáli do budoucna navázat s Honzou Budařem na toto téma, taky napište a já se na vás těším v dalších rozhovorech a zase na viděnou. Mějme se hezky. Díky, Tomáši. Ahoj. Zdravím všechny.